Celná školka. Ahoj, ahoj, kamarádi. Ahoj v naší školce. Představte si, děda Martin dneska nechce jít do školky. Ne, že nechci. Já nemůžu. Ahoj, holčičiči, a klučíci. A, a proč bys nemohl, dědo? My se na tebe těšíme. Já jsem byl u kadeřníka. A on místo, aby mě ostříhal, tak mě hrozitánsky legračně učesal. Je, dědo, to musíme vidět. Prosím, prosím, my tě chceme vidět v legračním účesu. Chceme, chceme, chceme. Dobře, tak já teda jdu. Ahoj. Je, je vidíte to? Já to asi nevydržím. Smíchy no, no. prasnou. Dědo, promiň, nejde mi ten smích no. zastavit. Ty totiž vypadáš jako taková, taková divná princezna. Princezna? Princezna. Princezna? <svíc> já jsem princezna? A jaká princezna? Princezna. Třeba se zlatou hvězdou na čele. Ne? Okay. Tak princezna pišná, pišná princezna. No, no, princesna. tak já už vím, já budu kedlubnová princezna. Cože, kedlubnová, tam neexistuje dědo, ty to na nás zkoušíš. Je, a já už vím, já budu princezna. spaci. Spací jo. princezna. A proč zrovna spací, dědo? Proto. A proč proto? No proč, proč? protože taková spací princezna, ta si takhle hajne a krásně... Už ne. Dedo, dědušánku, nemůžeš být spací princezna. Spací princezna musí mít mnohem, mnohem víc polštářů, peřin a dek. Aha, no jo, to je pravda. Tak momentíček, hned jsem zpátky. Víte co, kamarádi? Já dědu vyzkouším, jestli není náhodou opravdická princezna. My sem dáme hrášek, jako v té pohádce o princezně na hrášku. Hi -hi. tak a uvidíme, jak to dopadne. Už se to nese, už se to nese. Se, se. Ah, to bude paráda. Jsem spací princezna. Ah. Hmm. Eh. Au, jau, co to? No toto, eh, co to tady je? Hrášek? No toto, to se nedá spát. Mm -mm. No tohle, děda je asi vážně princezna. to jsem nečekal. Já padám a bum. <laughs> žádná princezna, já jsem děda Martin. Já jsem moc dobře viděl Františka, jak jsem ten hrášek dává, tak jsem ho takhle doběhnul. No, a k vám teď dobíhá pohádka. Dědo, dědo. Ano? to by mě zajímalo, měl jsi taky svého dědu? <laughs> Myslíš, jako když jsem byl malý kluk? Ano. No to víš, že ano. Jmenoval se Toníček. Je. Yeah. Vážně? Mm? A děda Toníček měl taky svoji dílnu? Ale kde pak? Děda Toníček. Ten měl detektivní kancelář. Oh. Mm? Vážně? Nosil takovouhle detektivní čapku, takový klobouček. Oh. Potom měl nádherný knír. <tějí ne> Takový. A samozřejmě detektivní plášť. On byl vážně detektiv. Opravdický. Ano. Škoda, že už nemůže přijít do naší kouzelné školky. Halo, tady detektivní kancelář Toníček Molmes. Ano, ano, opravdu? Takový složitý případ? No hned se na to podívám, děkuji. No tohle? Vidíte a slyšíte to, co já? To je určitě dědův děda Toníček. Dobrý den, jsem tady správně v kouzelné školce? <tějí> ano. <tějí> Ale... Vypadá to tady spíš jako v nějaké dílně. To je totiž dílna dědy Martina, pradědo Toníčku. Ano, tak to jsem tady správně, ano. Postavím si sem svou detektivní brašnu a dám si svůj pátrací nástroj, což je lupa, a začnu pátrat musím vyřešit případ ztraceného kladívka. Páni, jak to... to víte, že se dědovi Martinovi jedno kladívko ztratilo? Ho, já toho vím. Před ponkem nic. Hmm. Vedle ponku také nic. Za ponkem vůbec nic. A na ponku... ho! Oh, zdá se, že jsem to vypátral. Je, prádě do uh, toníků, to je přece pila. Oh, no jo, pila, pila, pila. Asi mám špatnou lupu, Musím si vzít silnější. Je. Yeah. Ah, a no, co to tady je? Co to tady je? No to je, to je přece to naše kladívko. No jo. Au, já úplně zapomněl, že jsem si ho od našeho Martina vypůjčil. No, pátrání je skončeno a já se můžu poroučet. Naschledanou. Pradědo Toníku, počkejte prosím, zůstaňte ještě chvíli. Proč já bych vám chtěl pustit jednu moc pěknou pohádku. A ah, no tak to tedy musím zůstat. Pak asi jsou. Podívám se dopředu? Nic. Podívám se dozadu? Také nic. Podívám se sem a ah, vidím stopu. Půjdeme po další stopě, ještě, ještě, přihořívá. A, ah, tady, tady, dědo Martine, našel jsem. Já jsem detektiv praděda. jako tvůj děda, koukni, co jsem vypátrákoval. No teda, ty jsi našel úplný poklad. Ano. To by měl praděda Toníček radost. Viď? No podívejme na to, radím nakreslil postavičku, která se jmenuje Steve. A ah, Steve. Nádhera. Radíme, nádhera. Steve. A co pak tady máme dál? Mm. A Jakub nakreslil to je bazénne, krásný jedu. obrázek. Kubík s ano. maminkou. Všichni no. v bazénku. Nádhera. Mm. A tady máme jednorožce od Ellen. Elen nakreslila takového krásného jednorožce. A ty modíl, dědo, to je něco. A tohle máme od Matýska a on je na obrázku s maminkou je. a tatínkem. Takové veselé obrázky já mám moc rád. <laughs> je a tady. Je Františku. Tady si ty Frantík v domečku. A stáník. Ne. A ohniště tam máme, podívej, to je domek. je, a tady je krásná, krásný strom, krásný strom, obrázek pro radost od Elišky. Ale teď už se budeme muset holky a kluci loučit. No jo, takže holky a kluci, mějte se krásně, báječně, detektivně. Hi -hi. A hlavně, fanfárově, ahoj!